jsou natočený, že jsou vytočený. Docela by mě zajímalo, které tady si vypomou, které stojí za mnou, se vám líbí víc. A 40, to už je samozřejmě mainstream, to už má dneska každý dement. Je. To bude nějaká závodní číčovina. Zdravím vás všechny. Tentokrát jsme začali natáčet až v Praze, protože zbytek cesty byl nezáživný. Jenom nám pojí umřel Skyline. Jinak se nic velkého nestalo. A vyjeli jsme tentokrát dvě auta na takový velký malý česko-evropský road trip. Jedno auto ze Zlína do Českých Budějovic, to měl být Skyline, nedojel ani do Brna. Druhé auto, tady ten Cayman Air, který pokračuje dál. Ahoj, tady editor. Z části dnešního videa vyjdou samostatné epizody. Takže nezapomeň dát odběr a zvoneček, ať ti to neuteče. V Českých Budějovicích nás zítra čeká Fueltra akce, na které jsme poprvé, organizují moc fajn lidé. My jsme včera na livestreamu dělali soutěž o celkem 5 volných vstupů, respektive 3, protože dva jsme už rozdali v naší VIP skupině. A tu se mrkni na Instagramu, protože na každou akci, kam jedeme, tak budeme dávat nějaké lístky zdarma automaticky do VIP skupiny. Zbylé lístky vždy vysoutěžíme na livestreamu. Z Českých Budějovic my zítra ráno vyrážíme do Teberce, což je jezírko takové malé na jihu pod Mnichovem. Tam je taková jedna výjimečná akce od výjimečné společnosti. Ta společnost se jmenuje Sotheby's. No a je to jedna z největších aukčních společností na světě. My si vám chceme nějakým způsobem navázat spolupráci, aby jsme byli schopni auta, které máme v nejvyšší kvalitě, vysílat do světa. Jsme v Českých Budějovicích. Jdeme na papání. Jsou natočený, že jsou vytočený. Každopádně a já závodník. Tak si káš, jasně. Nejrychlejší auto je služební auto. Hrajem si na Schumachera? 50 babek pro toho, kdo mě ve dvou kolech vezme o čumák. My jsme tady už s Caymanem dojeli. Čekáme na druhou posádku, která je teď na cestě. Mezitím samozřejmě jdeme na jídlo. Tak jako v Top Gearu, tak se naprosto na nikoho nečeká. Anyway, James, as you know, on Top Gear. Yes, goodbye. Thank you. Všem. Dneska ráno jsme vyrazili z Českých Budějovic směr Tegernsee. Aktuálně jsme za Salzburgem směrem Mnichov. Už jsme v Německu. Je to úplně jakoby takový ten nejvyšší svět. Dáme vám tady prostřihy, co třeba Sotheby's prodalo. To Ferrari 250 GTO for all done $44 million. Takže frčíme za něma. Docela by mě zajímalo, které stojí za mnou, se vám líbí víc, protože si dovedu představit, že tržně jsou plus minus ve stejné hodnotě. Chiron Sport a DB5 Goldfinger edice. Hele, tady chodíš prostě pár centimetrů prostě od aut, které jsou v kusech na světě. Když se podívám kolem sebe, tak to není jiné. Máš tady Miury, máš tady prostě a já se v tom ani nevyznám, tyhle se budu muset dovzdělat, protože spousta z nich jsou prostě úplné unikáty. One of one, nebo prostě pár kusů na světě a to je šílené.
právě jsme přišli na nádvoří Concours d'Elegance. Já to neumím asi úplně dobře vyslovit, ale co tady je za autíčka, tak to je neuvěřitelné. Upřímně se přiznám, že většinu z nich neznám. Teď jsou to celkem renomované značky, třeba tady ten loutek, tak o tom nevím vůbec nic. Vidí, tady je dvojka, to je přesně naše krevní skupina. A 40, to už je samozřejmě mainstream, to už má dneska každý dement. Yeah. A samozřejmě si dělám srandu, je to brutál. 87. rok, Rub CTR. Nebo ty vztáč přezdívaný. Přijel přímo pan Ruf s jeho dcerou. To je neuvěřitelné to tady tak nějak jako pozorovat, protože jsem ho vydával jenom na plakátech 110 Bugatti. Bavili jsme se o něm s panem Chladem, proč ho nekoupil taky. Měl tomu nějaké své důvody, které naprosto chápu. By the way, má podobnou barvu jak naše Perez dvojka. Ale to tak všechno, co tam bude, asi podobné. Jo, je tady Enzo, je tady Mursi, jsou tady prostě všechny auta, na které si prostě vzpomeneš, pokud nemáme přehodná auka. Ještě tak na ně nebudeme sahat jako na blatné, že? Půjdeme se podívat na další kousky, které jsou vevnitř. Kluci si tady rozdělávají Lego Sport Quattro. Neuvěřitelné. R8 od Raptu. Tady máme nějaké modré Ferrari. Já si dělám srandu, vy určitě víte moc dobře, co to je. TSPčko. Tady to auto ani neznám úplně otevřeně, to je asi něco nového. Na to se jdu podívat, protože bude nějaká závodní číčovina, úplně nesmyslná. 935991. Úplně celé z karbonu. Ježíš, to je Batmobil, to je brutální. Máme EB110 vedle sebe a F40 za náma, tamhle. To je neuvěřitelné. Zadní SPZ, pojď se na to podívat. Teď jsme projeli vlastně celý alpský průsmyk tady s tou značkou, takže budeme buď slavní všude, anebo budeme mega průse. Poslouchej.
Není to krásně? Není, je to báječně. Skoro jak ve Zlíně. Skoro.